Není to jenom lízat med, dělat hlasatela ve strážnici na fotbale. Jednou jsem ale dostal počuní, to když dojel Kyjov, a to bylo tenkrát, oni měli hody. A oni to měli takové, byli trošku rozladění, protože jim někdo ukradl máju. Nebo někdo, my už víme, že to bylo ze Svatobořic, ale to říkat nebudeme, jo. A já jak jsem byl jako v tom rauši prostě, že dělám toho hlasatela, že mě to bavilo, tak jsem tam nastoupil a říkám, a vítáme tady hráče FC Kyjov, kteří si nedokázali uhlídat ani svoju máju, tak jsou zvědaví, jak si uhlídají našeho Lípu, jo? Tomáš Terminátor Lípa, nejlepší střelec strážnice, tak on jim dalo poločase 4 góly, no. Takže oni tak potom na mě naběhli, co to tam máte za debil, co to tam vykládá, okamžitě ho vyhoďte. Kluci mě ochránili, takže dobré, pak jsme si dali štampelu navíc, takže dobře to dopadlo, jo, ale není to lízat med dělat hlasatela ve strážnici na fotbale.